máme poletní pauzu a při té příležitosti udělám rozhovor s modelkou Dominikou Hužvárovou, která striktně dodržuje pravidla zdravé výživy. Takže, ahoj Domi. Ahoj Lucy. Chtěla bych se tě zeptat na pár otázek. Chtěla bych se zeptat, od kolika let, kdy jsi začala s modelingem? Podle tě začala 16 let. A pamatuješ si na svoji první práci nebo takovou větší zakázku? Já jsem se nezačala věnovat modelingu hned, začala jsem se věnovat mis, protože jsem zkusila první mis, tam jsem byla úspěšná, pak druhou, třetí, desátou, dvacátou a díky tomu jsem se dostala k modelingu. A baví tě tato práce? Baví mě to. A pracovala jsi někdy v zahraničí nebo nějaké ty misky nebo něco? Určitě od 20 do tak 24 jsem jezdila. A kterého titulu si nejvíc vážíš? Nejvíce si vážím mis Evropy. A viděla jsem, že máš skvělou postavu, takže dodržuješ nějak zdravý životní styl, sportuješ? Ano, jim velmi zdravý. Jo, to vidím. Tak já ještě nebudu dál zdržovat.